Srdečně vás vítám u dalšího z rozhovorů s absolventy Gymnázia Český Krumlov. Naším dnešním hostem je uznávaný český sociolog pan doktor Karel Černý z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy v Praze. Karle, přeji vám krásný den do Prahy. Dobrý den, Honzo, zdravím. Jako sociolog se zabýváte především problematikou Blízkého východu, ale také muslimy žijícími v západních společnostech. Moje první otázka bude taková možná trochu osobní. Co vás přivedlo zrovna k tomuto tématu a kdy jste se rozhodl, že se budete věnovat těmto tématům? Já se přiznám, že zřejmě tam byl takovej můstek, že mě v těch 90. letech 20. století, když jsem teda chodil na gymnázium, tak mě vlastně hrozně zajímalo, co je na tom východě, co je v těch východních částech jakoby světa, protože v té době byla velká fascinace jako západem, Amerikou a tak dále. A mě to teda taky samozřejmě zajímalo i ten západ, co je vlastně na tom západě, ale ještě víc vlastně tajuplnější nebo možná exotičtější mě přišlo, co by mohlo být jakoby směrem na ten východ, o který se teda v té době jakoby nikdo nezajímal. Mě zpočátku zajímal spíš jako ruskojazyčný svět, nebo takhle ta oblast toho bývalého Sovětského svazu, ale myslím si, že potom jsem to ještě trošku geograficky protáhnul směrem na východ a na jih a skončil jsem teda u toho zájmu o Blízký východ s tím, že teda se ten můj koníček, původně cestovatelský, dá se říct primárně, stal i mojí jakoby profesí. Já, když jsem se podíval, kdy jste u nás odmaturoval, bylo to v roce 2000, tak hned potom jste začal samozřejmě studovat na vysoké škole. Zeptám se, jak jste prožíval 11. září, kde jste tenkrát byl, nebo kde jste tyto okamžiky prožíval. Mně bylo tenkrát 10 let, já si to pamatuju docela dobře, když dávali tenkrát televizi, ty živé reportáže. Jak se to tenkrát vnímal vy s vaším zájmem? Já se přiznám, že to byl přesně ten skvělá otázka, Honzo, děkuji vám za to. Já se přiznám, že to byl ten druhý motivační moment a už takový potom konkrétní, který mě vedl k tomu zájmu o ten region Blízkého východu, protože já jsem už v té době byl vlastně za to první ročník vlastně studia na sociologii právě a říkal jsem si, jestli ta sociologie má být k něčemu jako dobrá, ty velký teoretický různý koncepty a tak dále, nebo různý metody třeba i výzkumu konec konců, tak přece jenom by to měla být věda, která je schopná vypovídat nejenom, řekněme, o těch západních společnostech právě, případně těch moderních nebo postmoderních společnostech, ale měla by být snad schopná nabídnout i něco pro porozumění právě i toho Blízkého východu, případně i toho rostoucího radikalismu nebo islámského radikalismu, který jsme v té době v tom regionu mohli zaznamenat. Takže já si naprosto přesně samozřejmě pamatuju, kde jsem byl v té době, s kým jsem se o tom bavil a je to rozhodně jeden z těch impulzů, který si uvědomuji, že skutečně hrál potom i roli, jak jsem si třeba vybíral literaturu, kterou jsem čet, nebo na co jsem psal seminární práci, případně potom diplomovou práci a tak dále, potom některé ty knížky, prostě, které jsem napsal v té době. Kolik v České republice vlastně žije muslimů? Je velmi dobrá otázka. Popravdě my to nevíme. Jo? Data ze sčítání lidu ukazují, že tak 3000, 3500 muslimů se jako skutečně přihlásilo v minulosti k islámské víře na základě nějakých spíš statistik ministerstva vnitra o pobytu cizinců na území České republiky se spíš odhaduje, že ty počty budou vyšší, že to bude kolem 25-27 tisíc muslimů, ale daleko vlastně zajímavější na těch českých muslimech je to, že nejenom to, že jich relativně vlastně málo ve srovnání s tou majoritní, řekněme, populací, ale že oni k nám skutečně, na rozdíl třeba od Německa nebo Francie, přicházejí, dá se říct, celého islámského světa. Takže u nás najdete muslimy skutečně z toho Blízkého východu arabského třeba, ale najdete tady taky spoustu muslimů z postsovětského vlastně regionu, nebo i třeba z jeho východní Asie, jako je Indonésie nebo Malajzie. Takže u nás skutečně se setkáte s celou tou muslimskou umou vlastně. To znamená se všemi těmi muslimy jako z více než, řekněme, 50 zemí světa. Je to jako hrozně zajímavý vlastně fenomén a myslím si, že to je jeden z důvodů, proč jsou muslimové v České republice relativně dobře integrovaní nebo dokonce i asimilovaní, protože nemají ani šanci vytvářet nějaká etnická, jako třeba turecká gheta nebo nějaká marocká, alžírská předměstí a podobně. U nás skutečně, i kdyby chtěli, jakože zatím to nevypadá, že by chtěli, tak ani tu možnost nemají, aby vytvářeli nějaké uzavřené etnické komunity. Většina z nich k nám do republiky přišla zřejmě v 90. letech, případně na počátku 0. let.
Ale zeptám se, jsou u nás nějaké muslimské rodiny, po případě nějací muslimové, kteří k nám přišli už dříve, třeba před rokem 1989? Asi jich moc nebude, ale přece jenom se zeptám na tuto To otázku. je naprosto velmi dobrá otázka. Zase je to důvod, který odlišuje tu českou zkušenost s islámem a s muslimy od té západní Evropy, protože k nám před rokem 89, řekněme zhruba od 50. let 20. století, a potom spíš od těch 60. let ve větší množství, přicházeli arabští studenti. Takže arabští studenti, kteří u nás studovali vždycky nejprve roční takový kurz, dneska by se řekla asi integrační kurz, ale tak jako kurz češtiny, ale oni během toho kurzu samozřejmě i se tady naučili dělat jiné věci, které jsou typické pro českou kulturu. A potom teprve s velmi dobrou znalostí českého jazyka a s velmi dobrou znalostí české kultury studovali vysoké školy u nás. Většinou to byly školy buď inženýrského typu, v podstatě medicína, a na třetím místě řekněme vojenské obory. No a potom menší část tady z těch, řekněme, arabských vysokoškolských absolventů u nás zůstala většinou, protože uzavřela třeba nějaký smíšený právě sňatek s českými, případně slovenskými ženami. Zajímavé je to, že tito lidé tvoří dneska takový jádro, řekl bych, některých těch muslimských komunit, které se třeba nějak i víc profilují na jednu stranu nábožensky, na druhou stranu se ale zároveň snaží právě i o tu integraci do té české společnosti. Takže dá se říct, když bych to měl shrnout jednou větou, jeden z důvodů relativně hladké integrace českých muslimů v naší společnosti je přesně ten vzorec, že sem nejprve přicházeli ty vysokoškoláci, kteří dneska jsou skutečně na tom velmi dobře, patří k nějaké střední nebo vyšší střední vrstvě, mají velmi dobrá zaměstnání a jsou i dobře přijímaní z hlediska těch komunit, vlastně z hlediska té majoritní společnosti. Jsou to často třeba uznávaní primáři nebo advokáti a podobně v podstatě. Já předpokládám, že jste s některými českými muslimy v kontaktu, proto mě napadá otázka, která je možná až příliš obecná, asi by se měla posuzovat spíš na základě nějakých konkrétních příkladů, ale zeptám se, jsou Češi tolerantní k českým muslimům vzhledem k tomu, co se v posledních letech děje ve světě, co se děje ve společnosti? Já bych nechtěl úplně nějak znít negativně, ani bych nechtěl nějak paušálně odsuzovat a říkat, že Češi jsou rasisti nebo xenofobové nebo islamofobové, ale z nejnovějšího výzkumu, který máme třeba z minulého roku, víme, že 70% Čechů by nechtělo mít muslima v žádném případě jako za souseda, jo? A to vlastně vychází, když se ptali sociologové i jiných, jako i na jiné skupiny, koho by nechtěli mít za souseda, tak skutečně muslimové se dostali v tomto do velmi špatné společnosti, protože stejně intenzivní vlastně antipatie už Češi pouze pociťují vůči, řekněme, zločincům, tam byla ještě otázka na zločince, drogově závislým a alkoholikům. Takže oni se vlastně dostali do velmi špatné jako společnosti vlastně těchto typů, jakoby řekněme, lidí, nebo těchto typů vlastně jakoby skupin. Nicméně pak máme i nějaká třeba data relativně dlouhodobá, která se týkají přímo útoků na muslimy ve veřejném prostoru. Tady je ta smutná věc, že během uprchlické krize ty útoky několikanásobně narostly v tom veřejném prostoru, to znamená v letech 2014-2016 to relativně narostlo rychle a od té doby to klesá, ale neklesá to už na tu úroveň, jako to bylo před tou takzvanou uprchlickou krizí. Jo, asi se dlouhodobě mluví o tom, i z těch dat tak vychází, že nejzranitelnější skupinou jsou jako muslimky, které nosí šátek a tím pádem vlastně jsou jako i vizuálně nějak identifikovatelný a stává se často, každý rok zaznamenáme několik jakoby incidentů i verbálního, i vlastně fyzického napadání, jako by třeba strhávání těch šátků a podobně. Takže na druhou stranu dneska vidíme třeba, že ta velká nenávist, která byla hodně na internetu, ale nejenom na internetu, i v tom veřejném prostoru, tak trošku jako opadá, což zase prostě pro mě je jakási známka jako pozitivního jako vývoje vlastně. Jak obecně reagují čeští muslimové na tyto útoky? Dá se vysledovat ve společnosti zase třeba na základě nějakých průzkumů to, že se třeba nějak stahují do ústraní? To je věc, která mě trápí v posledních několika letech nejvíc, vlastně i jako akademika, i jako občana.
protože, jak jsem se snažil říct, oni jsou ti muslimové u nás dobře integrovaní, někteří dokonce i asimilovaní, že chodí na to pivo, jsou to Spartani nebo slávisti. A jenom jako když se jich zeptáte, jestli jsem muslim, tak ano, jsem muslim, ale jako nemodlí se prostě pětkrát denně, rozhodně nechcou jako jet na buď do Meky v nejbližší době, spíš jako by rádi jeli do Chorvatska, samozřejmě jako v létě, pokud to situace s covidem umožní a tak dále. Na druhou stranu existují určité jako indicie spíš na úrovni jednotlivců, jednotlivých muslimů, kteří mluví o tom, že už je prostě nebaví na pracovišti každý den od rána poslouchat nějaká invektiva. Často jsou to i vtipy, které jsou nějak špatně myšlený, ale pokud je to každý den toho typu, že každý muslim je určitě terorista a jestli on taky má rád Usámu bin Ládina a podobně, tak existuje určitá tendence těchto lidí potom teda přerušovat ty vztahy s lidmi z té české majoritní společnosti a spíš se jakoby právě uzavírat do nějakých menších komunit právě lidí, ani ne souvěrců, jako nutně muslimů v prvním řadě, ale spíš jako lidí, kteří pochází ze stejné země, to znamená s lidmi, kteří jsou krajany, dá se říct, jo, nebo lidé, ale prostě ze stejné jakoby etnické skupiny. Takže jenom já to vidím jako určitý problém, který by mohl vést k tomu, že ti dobře, doposud velmi dobře integrovaní muslimové, případně asimilovaní u nás, by se mohli začít separovat od té majority a nějakým způsobem se sami jakoby segregovat v takové jakoby určité obrané reakci právě na tu jakoby vypjatou českou jakoby islamofobii do určitý míry, ale druhý problém není jenom ta česká islamofobie ze strany teda české veřejnosti, ale často muslimové trošku nedůvěřivě v posledních letech se staví i vůči institucím českého státu, což je taky jako problém velký. Jo, například třeba nepochopili ten velký policejní zátah jako v pražské mešitě z roku 2014, který ve finále vlastně neměl žádnou jako soudní dohru, kde by stát jakoby, a státní zastupitelství jakoby cokoliv špatného prokázalo, ale v zásadě to stigma už jakoby s tou komunitou od té doby jde ruku v ruce, bohužel. Pojďme zpět k vám. Vy jste vystudoval sociologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze a vím také, že jste využil celé řady stipendijních programů. Studoval jste ve Spojených státech, v Rusku. Teď zpětně, když se podíváte na tuto životní zkušenost, hrála pro vás důležitou roli? Byla to důležitá zkušenost pro vás, ten pobyt v zahraničí? Asi jo, asi bych to doporučil každému samozřejmě, a dneska je to úžasné, jaký jsou skvělé možnosti jako vycestovat na nějaký semestr nebo dva někam do zahraničí. Já třeba toho Fulbrightova stipendia jako na Kalifornské univerzitě si jako velmi vážím, protože tam jsem se potkal naživo s lidmi, který jsem do té doby znal jenom z knížek a byly to takový jako mý inspirativní vzory, jak vlastně přistupovat k tomu studiu třeba Blízkého východu. Takže určitě v tomhle směru a udržuju vlastně s jedním z těch profesorů dneška jako velmi takový, jako řekl bych, plodný a přátelský vztah. Na druhou stranu úplně popravdě řečeno, asi můj největší zážitek cestovatelský byl taky na vysoké škole, ale bylo to, když jsem byl asi 6 měsíců na programu Work and Travel jako ve Spojených státech amerických, kde jsem pracoval půl roku na stavbě a byl jsem s Hispáncema vlastně v kontaktu každý den a s ruskýma vlastně studentama. Tam jsem se vlastně v Americe pořádně naučil rusky, nebo rozmluvil jsem se pořádně až jakoby v té Americe a zakončil jsem ten pobyt takovým třítýdenní cestou na motorce, kterou jsem si pronajmul jako vlastně po celých skoro Spojených státech amerických a navštěvoval jsem různé národní parky, komunity Čechoameričanů, že jo, v Nebrasce a v Jižní Dakotě a takhle, takže to asi je ještě víc než ty studijní cesty, tak tohle to byl takový velký zážitek třeba z té Ameriky. Na co se má připravit student, který plánuje studium sociologie a jak se má nejlépe připravovat během středoškolského studia? Skvělá otázka. Já jsem v 90. letech řešil naprostý nedostatek literatury, která by byla kvalitní a týkala se sociologie, protože jednu dobu před rokem 89 byla sociologie prohlášena za buržoazní pavědu a příliš to nepřálo jako jakoby rozvoji toho. Teď nám vypadlo spojení na chvilku. Zaseklo se nám to, ale už je to asi zpátky. Dneska bych chtěl naopak varovat před tím jako nadbytkem, jo? To je možná druhý extrém, druhé nebezpečí, že té literatury je možná až příliš a může hrozit, jako, že se člověk potom utopí, jako by ten zájemce v té nekoneční jako literatuře. Takže já bych osobně dvě věci asi doporučil. Jednak je číst spíš jako beletry primárně, než úplně jako nutně nějaký sociologický
jako knihy. Myslím si, že ta beletrie dokáže právě člověku trénovat nějakou imaginaci a schopnost třeba i nějaký empatie a podobně, která je potom dobře využitelná, si myslím, v té sociologii. A druhá věc je právě to cestování, který podle mě zase jakoby rozvíjí tu imaginaci, nějakou schopnost jako chápat, že různí lidé v různých místech světa můžou žít dost různým způsobem života a zastávat jakoby různé hodnoty, což se potom konec konců hodí i po návratu jakoby do české společnosti, kde vlastně taky je nutný zkrátka, aby sociolog byl vlastně schopný odhlížet třeba od nějakých svých jakoby hodnotových soudů a podobně. Já už jsem na vás prozradil, že jste na našem gymnáziu odmaturoval v roce 2000. Kdo byl vaším nejoblíbenějším učitelem nebo nejoblíbenější učitelkou? A byl někdo z nich třeba vaším vzorem? To je fakt těžká otázka. Já jsem si vždycky myslel, že nemám žádný vzory, jo? Že nepotřebuji mít žádný, nebo jako vzory, že rozhodně, že bych vzlížel k nějakým jako celebritám a vylepoval si nějaký plakáty, to prostě jsem jako nikdy nedělal jako pozdech. Ale uvědomil jsem si, že určitě bylo velké množství učitelů, kteří mě inspirovali nějakým dílčím způsobem. Jo? Třeba pan profesor Podaný skutečně ve mně vzbudil zájem jako o to tajemství té matematiky, ke kterému bych se nikdy jindy asi nedopracoval. Pan profesor Brčák zase mě fakt fascinoval tím, že byl schopný v 90. letech nás zcela zdarma jako učit jako ruský jazyk, o který v té době nikdo moc jako nejevil zájem ze studentů. Určitě další profesor jako třeba Václav Dolanský, který mě nic na nic neučil, ale prostě věnoval se nám ve volném čase na ekologickém kroužku a dělal s náma různý buď víkendový vejlety, nebo i třeba nějaký několikadenní vejlety, včetně stanování a podobně, tak na to rád vzpomínám, ale asi bych vypíchl dva, jestli můžu. Určitě. Jako dva opravdu, když jsem si řekl, že to asi byly takový vzory. Jedno byl teda Roman Kneifl jako geograf a zároveň jako trenér karate. Jo, jako takový přísný trenér karate, takový archetyp toho přísného trenéra, který prostě mi dost vyhovoval v té době, zejména v době toho dospívání. A musím se přiznat, že teď, když dělám nějaký bojový sporty, tak vlastně dost taky hodnotím to podle toho, jestli aspoň trošku dosahuje těch kvalit, i těch osobnostních možná kvalit jakoby toho Kneifla, tak jak já jsem ho teda poznal jako jeho cvičenec, jako jeho prostě jako žák, dá se říct. No a potom druhý samozřejmě asi profesor, který mě hodně ovlivnil a jsme do dneška vlastně v kontaktu poměrně pravidelným, tak to je Gert van Overlop, nejenom tím, jakým způsobem přistupoval k výuce jazyků, ale spíš takovým nějakým celkovým přístupem, kde bylo úplně jasný, jako že se o nás zajímá a že mu ležíme na srdci a i když neděláme vždycky úplně všechno, co on by si představoval, tak přesto na nás nikdy jako nezanevřel. Takže to by byl asi druhý člověk. A jestli můžu poslední větu, mě to trošku, tady k tomu otázce, mě to trošku zaujalo, aby to nevypadalo, že jako se tam neobjevují žádné ženy jako učitelky, jo. Ale říkal jsem si, že výhoda, obrovská výhoda toho Krumlovského gymnázia, jak já jsem ho potkal, je ta, že ten učitelský sbor není tak silně feminizovaný, jako je třeba na jiných základních, ale i těch středních školách, že přece jenom je dobrý, aby ten mužský a ženský element byl v nějaký rovnováze, v nějakým jako zdravým poměru. A to si myslím, že přesně dobře zafungovalo, aspoň v době, teda, kde já jsem to gymnázium studoval. Já můžu potvrdit, že to tak zůstalo i po těch 20 letech. Jsme opravdu tady vyváženi genderově a jsme opravdu jednou z mála takových škol. A pak máme ještě jedno specifikum, že je tady celá řada absolventů právě v pedagogickém sboru, tak to dneska s panem kolegou Vrbou jsme taky řešili, že v tom jsme asi taky taková specifická škola, že se sem vrací studenti, což taky o té škole docela dost vypovídá. Moje poslední otázka bude taková osobní. Já předpokládám, Karle, že v současné době žijete v Praze. Vzhledem k tomu, že tam působíte, netáhne vás to někdy zpátky na jih, někdy zpátky do Českého Krumlova? Honzo, určitě mě to táhne zpátky a taky pravidelně samozřejmě Český Krumlov navštěvuju a chci říct, že určitě jeden z těch důvodů, proč, je právě ten, že ta přátelství, která byla uzavřena během toho 6letého vlastně mého studia na gymnáziu, tak se ukazují i zpětně jako velmi pevná. A takže já primárně nejezdím jenom kvůli tomu, že jsem rád v tom prostředí Českého Krumlova, ale samozřejmě primárně kvůli těm lidem, se kterými tam mám, si myslím, jako velmi zdravý, jakoby zdravý vztahy. Takže takhle.
Karle, já vám moc děkuji za velmi příjemný rozhovor. Přeji vám mnoho úspěchů v osobním životě i po pracovní stránce. Až půjdete někdy kolem naší školy, tak se u nás zastavte, budeme rádi. Honzo, děkuju a držte se. Děkujeme. Na shledanou. Naschledanou.